stále jedeme po Česku kabrioletem, podíváme se na Mírov, projedeme se 300-koněvou bestií, přejdeme z Čech na Moravu, podíváme se do Litovle a do Podzámecké zahrady v Kroměříži. Právě se nacházíme pod hradem Mírov, slavnou věznicí, kde seděl Kájínek, a mám tady sraz s kamarádem Pavlem, který mě ke kabrioletům dostal. A tak jsem zvědav, s čím přijede. Ahoj. Ahoj. Čau. Kam s tím jedeš? A dneska jdeme do Hradce, vezeme vlastně myslel na zákazníkovi a věřím, že se mu bude líbit, protože máme to pěkně naložené. Počkej, zákazníkovi, ty jsi to začal půjčovat, jo? Já jsem začal půjčovat auta. A vlastně tohle je jedno z našich 4 aut, máme potom ještě MX-5 ze 4 a SL-ka. Počkej, co je v tomhle za motor, co tam je? Co to je, povídej? Je tam 3,5, V6. Hele, co vyjde kabriolet na víkend, kdybys to chtěl nedopůjčit? Máme auta na víkend od 4,8, to vychází od pátku večera do pondělí do rána. Tak snad nikoho neurazí, když tady Pavlovi udělám malou reklamu. Pokud chcete taky českém bez střechy, jděte na chcikabrio.cz. Cestou jsme se chtěli podívat na dělící čáru mezi Čechami a Moravou. Nakreslili tam dva historici, aby každý věděl, kde ten předěl je. A přesně tady. Pojďme si to zkusit ještě jednou. Jsem v Čechách a jsem na Moravě. Nic moc. Pokračujeme do Litovle. Litovel je jedno z těch malých městeček, kde vám nic nechybí. Pořád se dá projet náměstí autem a hlavně se tu dá i zaparkovat. Říká se, že litovelská radniční věž je nejvyšší na Moravě a je to pravda. Stojí totiž přímo nad ramenem Moravy. Těch ramen je tu 5 a proto se Litovli říká Hanácké Benátky. Dokonce i školu postavili prakticky na ostrově. Tohle je 3. nejstarší most v republice, Svatojánský most. Litovel obklapuje šťavnatá zelená krajina litovelského Pomoraví. V této ulici bydlel prvorepublikový silák Gustáv Frištenský, bratr slavnějšího Varela, který byl na severním pólu. Tenhle zámeček je gymnázium. Mají tu i pivovár, ale doporučuje se to pít až od 11 stupňů vejš. Ugulko, jak se ti líbí Litovel? Je super. Ubytovali jsme se v penzionu Relax. Jednoduché pokoje za pár korun. Dřív tu měli výbornou restauraci a protože jsme kousek od Loštic, vládli tu tvarušky. Regionální kuchyně, jak má být. Teď chtějí být světový, tak tu dostanete akorát burger nebo pizzu. Prostě žrádlo, které vám uvaří kdekoliv jinde. Jestli se chcete dobře najíst, tak jděte na náměstí, tam je záložna a pořád tady ještě vaří úplně normální jídla. Litovel je placka, takže tu vládnou cyklisté, kola, no a další vehikly. Jedeme plochou krajinou úrodné Hané dál a když se začínáme nudit, spustíme naši oblíbenou hru. Ta peněženka za váma, to je vaše? Tamhle, ta peněženka není vaše náhodou? Ta peněženka tam vzadu, jestli není vaše. Ani ta peněženka nespadla vám tam vzadu? Tam u toho podloubí. V Kroměříži to žije a některé hotely jsou dokonce plné. Kroměříž je město, kam se dostanete autem přímo do centra a nám se podařilo zaparkovat hned u Podzámecké zahrady. Tady v Kroměříži provázíme tady elektromobily, průvodcovskou trasu půlhodinovou s výkladem textu o historii a dendrologických sbírkách a je to prokládané hudbou. Kromě Podzámecké zahrady tu mají i zahradu Květnovou. Co tu ale chybí, jsou kvalitní služby. Pozdě večer se tu prakticky nedá najíst, na náměstí je to sice hotel vedle hotelu, ale kolikrát bez restaurace, recepce či lobby baru. Nebo lobby, jsou to spíš takové penziony. Černý orel je jednooký mezi slepými.
ale ani tady vám nikdo nepomůže s kufry nebo parkováním. Takový hotel v Kroměříži chybí a já si myslím, že je to škoda. V příštích dílech budeme plout po Baťově kanálu a podíváme se na moravské Toskánsko. Tak zůstaňte naladěni, mějte se moc hezky.